Zdarec, jeden z členů skupiny Nereješ vydal track, jmenuje se Matěj Straka a má na featu Sameje a jmenuje se ten track Dni jako tieto. Jdeme na to. Hezký nápis, líbí se mi to. I to město je pěkné. To nebude špatný videoklip toto. Je to vášeň, je to niečo ako vzťah, jedna báseň. Mení sa to zo dňa na deň, je to na hlade, je to v hlave. S mojou hlavou každý deň sa budím byť. Líbí se mi ta divočina v tom videoklipu, jo, ty barvičky, jak se mění a takhle, to nedokáže každý, abych to třeba nedal. A líbí se mi tak, je to také provázané, není to nuda, je to v pohodě. A je to další krátký track, jo, 2 minuty 30. To je teď prostě v modě. V jinom stave někdy dole, na dně někdy hore a ten pokus zase tam. Skládám to jako bach, nahrávám po vetách, tručím to jako strach. Až pokud mám neotočí ten prázdný bankomat, no stojím na nohách. Osolím a okorením si ten život, až je to fajn. No nič nejde a preto nečakaj, kým ti zavolá, si jej zavolaj. Sú dní, kedy v štúdiu presedím naozaj veľa hodín a nejsem z ničím stotožnený. Super, úplne, ty vole. Potom sú dní, wow. Tieto a vznikajú takéto veci. Namotivovaný dnes idem štúdio, aj keď feláci volajú večer na pivo. Cítim v kostiach, že práve teraz je čas. Idem si zobrať, čo som do toho dal. Matěj Straka jako dlouhodobě prokazuje, že je to velký talent a jako není co vytknout samozřejmě a těším se z toho, že vydal takový track a těším se z toho, že vydal track se Samejem, který je můj oblíbenec, tak se těším na tu druhou část, uvidíme po refrénu. Procesa, čo do toho dávam. Moji fans nosia tec na zlom alba. No hands, pozri mama, povedz, kto má stack, kto má kredit, za ko ja mám. Ten klip je boží úplně. Jebem, ty si v Instagrame prísahám, keď som začal písať, rebal som 13, ale vedel som, že prídem, až sem brýle i v zámorám, bali pristávame teraz, keď prídem do klubu, blízkam v tave, to je ten šít, jo, zakrič, to je ten šít, jo, zakrič, kto je ten dík, čo stojí na stage a nehra tento hit. Jako sranda, jak fakt Hákru nikdo neměl rád kdysi, nebo málo kdo poznal v nich fakt ten talent, co mají a teď si jdou bomby a furt jsou na scéně a chápeš, no. To byla prostě ta nová vlna, Samej a celá Hákru, že jo. O Dalibovi jsem dlouho neslyšel, ale to je proto, že já to mám rozprostřené všude a nestíhám všechno zase, ale Samej, dobře, feat s Matějem Strakou, proč ne? Konec songu. Líbilo se mi to, pohodě track a hlavně klip, jo. Klip byl boží úplně. A co k tomu dodat, no? Matěj Straka, myslím, že nevydal ještě nikdy solové album. Vždycky to bylo Nereješ, tak klidně vydej solo, jakože neboj se toho, protože na to máš, i když teď si pomohl tím Samejem, že tam bylo ve featu, zajímalo by mě, jestli by si utáhl normálně songy na sebe, jestli by to bylo dobré a takhle. Protože jsem dlouho neslyšel, že by si něco rapoval sám, jestli jo, tak to bylo v těch starších dobách asi. Potom si samozřejmě začal spolupracovat s Gabrielem a Nereješ jede bomby samozřejmě, ale solo by mě fakt zajímalo od Matěje Straky. Jestli to říkám nějak špatně, tak mě opravte, ne, nemůžu být všude, že samozřejmě nemůžu sledovat všechno, jo. A super song, jen tak dál. Jak se vám líbil ten song, můžete napsat do komentáře, anebo mi můžete doporučit další song, jo? To je jedno jaký. Zatím češť.